Jako můj jako hlavní důvod, proč jsem do toho chtěla jít, bylo, že jsem dlouho dělala cesty, ale bylo to taková dlouhá, smutná práce, takže se mi hrozně líbilo, že vlastně by to bylo cestování jako ve skupině lidí. Prostě to sdílení vždycky těch lidí, to bylo jako takový k nezaplacení, no. Táhla jsi mě ty, jako osoba, klub Empatia, pocit takový setkání kamarádek, ať jsme se my holky neznali. A to očekávání bylo zase právě to, že se napojíme. A ten impuls byl takový, že jsem přesně, když jsem viděla nějaký tvoji upoutávku, tak mě přesně zaujalo to, že ty dáváš takový jemný rady, jemná ťuknutí pro ty emoce. Protože jsem opravdu hledala nový spojení. A ten klub mi na to přijde ideální, protože jsem tam očekávala, že tam budou stejně naladěný holky, že to bude bezpečný prostor pro sdílení, že tam budou už taky trošku vědomější, že tam nedojde k nějakým těm kritikám a spíš takovému společnému naladění. Asi právě ta skupina, protože vždycky v té skupině byly dvě nebo tři holky, který měli něco, měli to velmi podobný jako já některý ty situace. Mm-hmm. No, a mělo to na mě úplně ohromný jako terapeutický účinek, že zase v tom furt nejsem sama. Radost. Pro mě teda ta vibrace té radosti, že jsem se fakt těšila na každý další setkání. Přijetí a cítila jsem jemnost. Největším přínosem pro mě bylo téma ta sebekritika. Vím, že to bylo jako stěžejní moment právě, kdy jsem si uvědomila, že něco nebylo fakt dobrý, tak vlastně díky tomu se paradoxně hrozně zlepšily vztahy třeba s kolegama mužskýma a tak. V podstatě díky klubu Empatia jsem pojmenovala svoje stránky. Takže to byl velký aha moment, veliký. A miluji tvoje meditace, teda meditace o... jak se vidíme teď za 5 a 10 let bez nekytů. No takže se mi líbilo, že vlastně že tam vždycky dostaje věci zapadanou. Jako spousta aha momentů, spousta uvědomění, ale tohle si myslím, že bylo nejzásadnější teďka pro tu moji cestu, ten sebekritik. No určitě, že tam je ta podpora té skupiny a vlastně jsou to pravidelné procesy. A ještě k tomu máš spoustu přidaných hodnot, jako třeba ty taneční naladění potom. Jo. Takže jako si myslím, že to jsou, že to máš prostě výborně promyšlený a je v tom spousta práce a vlastně takový jako roky zkušeností právě navalený do téhle empatie. Ano, samozřejmě, přijďte za Lindou. Určitě bych ho doporučila každé, která na sobě chce pracovat. Ženskou si myslím, která jako už zažívá nějaký těvky osudu a prostě to potřebuje pořádně rozpohybovat nějak a to je přesně to, co potřebuje. No, já si myslím, že právě ženy, které žijí oddělený a vlastně si nesou to svoje trápení sami, tak těm bych to doporučila. Ženě v situaci, která se chce přijímat a která chce jít za tím svým, jak ty říkáš, esencí nebo srdcem nebo intuicí. Vlastně komukoliv, kdo by se chtěl tak jako ponořit do těch vln ženský energie. Nebojte se, pojďte do toho, protože je to váčný. Vždycky jsem se těšila na další setkání, i když jsme se s holkama vlastně neznali. To bylo to hezký. To byl jakoby kvalitně strávený čas, kde člověk se jako může uvolnit, protože... Pro mě bylo úžasný třeba, že třeba si napsala, co si máme připravit, nějaký ty obrázky nebo nějaký symboly, amulety, nebo se hezky oblíknout.